Dámy a pánové, dobrý den. Tak jsem přemýšlel, jak vzletný úvod, znešené myšlenky a seriózní přístup zvolím k testu dnešního vozu. No a zatím tady stojím roztřesen a nesmírně natěšen na to, co uvidíte za chvíli. S velkou úctou, pokorou, respektem a také poděkováním majiteli se dnes představíme detailně v rámci nové rubriky Fascinace tento vůz. A podíváme se rovnou na královskou třídu motorů od konstruktéra, který umí motory nejlépe na světě. Dámy a pánové, Ferrari F12 Berlinetta. Vítejte. Ferrari F12 Berlinetta, někdy také označovaná jako F12 jen nebo Berlinetta, je italský supervýkonný sportovní automobil značky Ferrari, který vznikl v roce 2012 a jehož výroba byla ukončena v roce 2017. Předchůdce 599 GTB Fiorano, následovník 812 Superfast. Ferrari u tohoto modelu použilo klasickou koncepci, tedy motor vepředu a pohon zadních kol. Ale aby byl přesnější, tak ten motor není úplně vepředu, ale je vepředu uprostřed. O tom si za chvilku všechno řekneme. A co se týče technických řešení, tak tady je použit takzvaný transaxle. To znamená, že za motorem není přímo převodovka, ale převodovka je až vzadu u zadních kol před diferenciálem. No a vy se asi určitě těšíte na ten motor. Pojďme se na něj podívat. Krásná dlouhá kapota. Takže v prvé řadě jedná se o atmosférický 12-válcový motor, který je do Včka úhlem rozevření válců 65 stupňů. Je to motor, který už je na trhu poměrně dlouhou dobu a v různých modifikacích se objevuje v dalších a dalších Ferrari. Konkrétně teďka v posledním 812 Superfast má už objem 6,5 litru. A tady v tomto konkrétním modelu má ale 6,3 litru a výkonově 544 kW neboli 740 koní při 8250 otáčkách. Nicméně maximální pracovní otáčky tohoto motoru jsou 8700. Kroutící moment vrcholí hodnotou 690 Nm dostupnou v 6 tisících otáčkách a 80% toho kroutícího momentu je k dispozici řidiči už od 2,5 tisíce otáček. Pokud by vás zajímal ještě litrový výkon, 117 koní na litr a váhový, to znamená, kolik je koní na tunu, takže vězte, že na tunu je 417 koní v tomto motoru. Není se tedy čemu divit, že motor uděluje vozu obrovskou dynamiku, na zadní kola se přenáší velký výkon a pomocí dvojspojkové sedmistupňové převodovky s funkcí launch control je to auto schopno zrychlit z 0 na 100 za 3,1 desetinu sekundy a z 0 na 200 za 8,5 sekund. Maximálně rychlost tohoto vozu je 345 km za hodinu. Co se týče zvuku toho motoru, tak konstruktéři v čele s Jean-Jacques Hissem, možná vám to jméno něco říká, možná ne, ale je to konstruktér, který má na starosti i některé motory ve Formuli 1, vytvořili specifický zvuk. První věcí je, že je tady přes kabinu vedené sání, což ještě zlepšuje zážitek pro řidiče a spolujezdce. Druhá věc je, že jsou tady speciální rezonátory, umožňující zase jadernější Formuli 1 přibližující se zvuk. A třetí věc, že tady jsou elektromechanické klapky, které lze zavírat a otevírat. Majitel tohoto vozu má úpravu výfuku od GT Sports a tudíž ten zvuk je ještě zajímavější. O tom se mimochodem přesvědčíte velice záhy. A ještě možná k technologii toho motoru.
Je tam zajímavá jedna věc, je tam vícenásobné zapalování svíček, to znamená, že při kompresi ta svíčka dokáže se zapálit, nebo respektive hodit jiskru až 4x. A tady ta svíčka má ještě jednu vlastnost. Co tady tomu říká ion sensing? V podstatě je to senzor, který sleduje ionty nabité částice v motorovém prostoru v tom válci a dokáže vyhodnotit jejich počet a analyzovat je tak, že řídící jednotka motoru dává potom speciálně nastavenou směs přesně proto, aby ta účinnost byla co nejvyšší. To je všechno velmi zajímavé a jak vidíte, tak ten motor není v podstatě umístěný před nápravou, je umístěný za přední nápravou a tudíž se dá mluvit o konstrukci, která se nazývá vepředu uprostřed, tedy motor není vepředu, ale vepředu uprostřed. To samozřejmě má vliv na rozložení hmotnosti, to si všechno ještě povíme v části, která se bude věnovat podvozku, ale nyní mi dovolte, abych ten motorový prostor zavřel a půjdeme se poprvé projet. Projedeme se nyní tak, abyste viděli to auto při průjezdech, abyste ho viděli zvnějšku, abyste měli možnost zaznamenat právě ten úžasný zvuk. Tak doufám, že se vám jízda líbila a my se teďka podíváme na informaci k podvozku tohoto auta. První věc je, že celý podvozek je pečlivě zakrytován, aby byla zvýšena aerodynamika, respektive přítlak toho auta na silnici. Další věc je, že tento vůz používá magnetorologické tlumiče, které jsou nastavitelné ve třech režimech. To znamená, že uvnitř každého tlumiče jsou kovové částice, které se elektromagneticky mění a v podstatě zvyšují nebo snižují hustotu, viskozitu toho oleje v tlumiči. Řidič si tak může zvolit, jaký režim chce, jestli chce tvrdý režim, anebo případně je tam taky speciální mod bumpy road, kde vlastně je to komfortnější celé. A těch režimů, ty režimy tam jsou tři, to znamená ve třech pozicích je nastavitelný tento podvozek, přičemž ještě existuje zde funkce lift, kterou na následujícím záběru vidíte, to znamená, že auto může v určitém okamžiku zvednout svou příď o docela vysokou hodnotu, tedy docela hodně, a potom samozřejmě zase snížit, což je výhodné při přejezdu nějakých retardérů nebo příčných nerovností a podobně. No a co se týče pneumatik, vepředu používá Ferrari 20-palcové disky, 255-ky, vzadu jsou to 315-ky 20-palcové disky a karbonkeramické brzdy mají vepředu průměr 390 mm a vzadu mají průměr 360 mm. K tomu podvozku možná ještě poslední informace. Řekli jsme si, že motor je vepředu, převodovka je vzadu. Konstruktorům ve Ferrari se podařilo vytvořit auto, které má zajímavý poměr hmotnosti mezi přední a zadní nápravou, ten je 46% vepředu a 54% vzadu. Dobrá, teďka opět vynecháme tady tuto statickou část a půjdeme jezdit. A podíváme se na komentovanou jízdu a potom se vrátíme zpátky ke statickému Ferrari F12 Berlinetta. Takže my se nacházíme v takové vesnici, ve které začínáme naši vsuvku, která se bude týkat okresních cest právě z Ferrari F12 Berlinetta. A co je důležité na začátku zmínit u toho auta, že já si schválně teďka přepnu do režimu VET. A dělám to proto, protože tento režim je primárně určen na mokré cesty, ale podle majitele právě má zjemnit práci převodovky, ta tak příliš nekopé. A pokud bych chtěl ještě něco navíc, tak právě ještě ve vesnici, když jsme tady, tak si vyzkoušíme režim Bumpy Road. Ten Bumpy Road režim zajistí daleko lepší kontakt s vozovkou v rámci Ferrari F12. Teďka jako cítím tady z tohoto chování F12, tak opravdu krásně žehlí nerovnosti,
jak vidíte, tak nemusím ani skoro držet volant. Je to jemné, pohodové a bezproblémové. Ale přesto vám M12 dává pořád najevo s příslušnost k té nejvyšší třídě GTček. A teďka už končí vesnice a my si vyzkoušíme první kilometry za volantem právě, abychom zjistili, jak M12 funguje. Nejdříve v poklidném tempu, já si vypnu ten režim Bumpy Road a necháme si režim Sport v poklidném tempu, no v poklidném, už tam teďka mám 90, jo. Na 7 rychlostní stupeň, pod 2000 otáček, M12 se snaží co nejrychleji tam dát poslední rychlostní stupeň. No, zatím to funguje velmi, velmi pěkně. Přesto ale M12 dává svou dlouhou přídí najevo, svou příslušnost spíše ke GT vozům a více jí bude slušet dálnice, kde se ještě podíváme, ale takhle, jak jede, tak funguje naprosto krásně. A řízení je chirurgicky přesné a hlavně velmi ostré. Každých 5 mm pohybu vám dává najevo, že to auto dokáže okamžitě vybočit ze svého směru. A tak si myslím, že to je ale opět velmi, velmi pěkné. Já si přepnu do manuálního režimu, manuálního řazení. Řeknu tlačítko auto. Vyzkoušíme si něco rychlejšího. Extrémně rychlé, neustále se nacházíme ještě v režimu Sport, který je relativně jemný a nenásilný. Ta převodovka řadí jemněji než v režimu Race. Opravdu stačí lehce šlápnout na pedál plynu a to auto zrychlí s brutální silou a s brutálním zvukovým doprovodem. Tak, musíme zpomalit tady. A my si vyzkoušíme za chvilku režim Race. V tom režimu všechno je ostřejší, stabilizační program funguje jinak. Jako neuvěřitelná síla. Jdeme chvilku za Fiestou, ale mezi tím mi dovolte pár slov ještě k výhledu tady, jako ta přední kapota je opravdu dlouhá a dávám vám najevo tu příslušnost právě k tomu, že máte co dočinění s autem, s motorem vepředu prostřed. A docela zajímavá jsou zpětná zrcátka, ta jsou opravdu velká a rozměrná tady. Tak a jsme po další z našich jízd a budeme se věnovat u tohoto modelu aerodynamice a karoserii. No, karoserie sama o sobě vylehčena, přičemž se ale zvýšila torzní tuhost oproti předchozímu modelu 599 GTB Fiorano o 20%. Ferrari nepoužívá příliš karbonu tady v této karoserii, ale sadilo na hliník. Používá 12 různých slitin hliníku a
přestože používá hliník, tak má srovnatelné, téměř srovnatelné hmotnosti jako třeba karoserie od konkurenčních značek, které ten karbon používají častěji. Co se týče aerodynamiky, tak tady jsou aktivní a pasivní prvky. Každopádně tohoto auto má daleko větší přítlak než jeho předchůdce. Dokáže vyvinout ve 200 km rychlosti na zadní část vozu až 123 kg přítlaku. A přední část používá, jak vidíte, takový nádherný, designově pěkný, takzvaný aerodebridge, ale není to jenom designová záležitost, ale samozřejmě to má svůj účel, protože se zlepšuje stabilita na přední nápravě, na přední části tohoto auta. Řekli jsme si, že na přední nápravě je 46% hmotnosti, tudíž právě tlak vzduchu, který proudí z téhleté strany až přes tyhle průduchy dolů, zvyšuje stabilitu při vysokých rychlostech na té přední nápravě. No a k dalšímu prvku aerodynamiky si musím také krkolomně tady sednout. Tady tyhle ty klapky se mohou elektromotorem otvírat v případě potřeby, když jsou brzdy příliš zahřáté a Ferrari potřebuje dochladit ty brzdy, tak tady tyhle ty klapky se otevřou a čerstvý vzduch míří přímo zde. A když zase není potřeba, tak se takhle zavřou, aby zlepšili aerodynamiku, takže si to můžete představit tak, že třeba jedete Monzu, tu nejdelší rovinku, takže jsou samozřejmě zavřené a potom, když se začnou zahřívat brzdy v zatáčkách, tak si je Ferrari může elektromotory otevřít. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct právě k aerodynamice a karoserii a vy už určitě netrpělivě čekáte na další jízdu. Tentokrát se podíváme na okresní cesty opět, ale bez mého komentáře a zvuk budeme snímat právě z výfukové soustavy. Thank you.
No a my se podíváme teďka do interiéru Ferrari F12 Berlinetta. Když se podíváte na sedadla, tak ta jsou velmi, velmi krásná. A zrovna tato konkrétní sedadla jsou komfortními sedadly, které Ferrari nabízí, nebo nabízelo v době, kdy F12 byla na trhu. Nastavitelné v několika směrech, s pamětí pro řidiče ve třech možných módech, s vyhříváním, a mimochodem to vyhřívání, veškeré nastavování té sedačky se děje přímo na sedadle. To znamená, že v podstatě teoreticky byste na ní neměli vidět, jakou sílu vyhřívání máte nastavenu. Ono se to ukáže tady v jednom z těch displejů, ale třeba pro spolujezdce je to informace, která je naprosto neznámá, protože se do toho displeje podívat prostě nemůže v té chvíli. Takže to je Ferrari a je třeba prostě Ferrari některé věci odpouštět. Mimochodem, když jsme u toho odpouštění a někdo si třeba stěžuje na dílenské zpracování italských vozů, Enzo Ferrari jednou prohlásil, že v podstatě u Ferrari si za ty peníze kupujete motor. To ostatní máte zdarma, takže takhle to můžeme brát. A ještě jsem chtěl říct, že ty sedačky, jak za chvilku uvidíte, jsou velmi dobré i pro vysoké lidi. Já jsem se vlezl docela v pořádku, ale problém asi bude u mě strop. Nicméně celkově do nich zapadnete a cítíte se velmi, velmi, velmi komfortně. Ono Ferrari v 12 se nabízilo i ještě jiné sedačky, sportovněji řešené sedačky, ale tyhle konkrétní jsou tedy v tom komfortním režimu, v té komfortní sestavě. No, podíváme se přímo na volant, podíváme se na ovládací prvky tohoto auta a řekneme si něco o ergonomii, odkladacích prostorech a podobně. No, vy mě asi teďka nevidíte, ale jenom jsem vám chtěl ukázat, tady tyhle klíčky dostanete k Ferrari F12 a nemůžete nastartovat motor hned, ale musíte si dát ten klíček do zapalování a teprve tady tímto tlačítkem nastartujete motor 12-válec, který je ukrytý pod přední kapotou. Ale zase, když chcete vypnout ten motor, tak ho nevypnete úplně stejným tlačítkem, ale musíte ho vypnout právě otočením klíčku zpátky. No, ten volant je samozřejmě, nebudu o něm mluvit, protože to je fakt nádhera, krásný průměr, všechno naprosto perfektní. Ale co je důležité, na volantu ovládáte téměř všechno, to znamená směrovky, ovládáte tady světla, ovládáte nastavení tlumičů a samozřejmě tady máte ten krásný přepínáč, kterému ve Ferrari říkají Manettino, kde si můžete nastavit několik módů. Obvykle se jezdí v klasických systémech na sport, samozřejmě můžete nastavit race, můžete si nastavit CTOF, tedy Control Traction Off, a potom dlouhým podržením si můžete úplně stabilizaci vypnout, což samozřejmě nedoporučuju. Každopádně před sebou máte otáčkoměr, který končí číslovkou 10, to je to hlavní, co vidíte, zařazený rychlostní stupeň a dvě obrazovky, přičemž jedna ukazuje nastavení rychlosti, nastavení rádia, multimédií a podobně, navigace případně. A ta druhá zobrazuje zase jiné informace, které potřebujete. Můžete si ty obrazovky měnit a třeba tu rychlosti nastavit do jedné z těch dvou obrazovek. A tady nastavujete informace k té levé obrazovce, na druhé straně nastavujete informace k té druhé obrazovce. Nesmím zapomenout na výdechy klimatizace, které tady jsou opravdu jako velké, protože samozřejmě potřebujete hodně čerstvého vzduchu, motor se docela hodně taky zahřívá. No a my se podíváme teďka na tu druhou stranu tohoto auta a tam si povykládáme o dalších funkcích a případně nějakých ergonomických záležitostech, jako přihrádky a podobně. Slíbil jsem informace ještě tady té středové části. Nádherný, designově krásně udělaný panel, na kterém si vlastně řadíte. To řazení probíhá zajímavým způsobem, ovšem, abyste zařadili první rychlostní stupeň a auto se vůbec dalo do pohybu, tak musíte odbrzdit parkovací brzdu, která je na levé straně, a zařadit pádlem jedničku, teprve potom se auto rozjede. Tohle to je samozřejmě auto mod, tady je reverse a tady je launch control. Zajímavý držák nápojů, když se děláte velkou petku, tak krásně takhle se vloží do toho a jakoby se uzamkne ta petka, takže opravdu drží velice pevně. A co jsem chtěl ukázat, je tady tahleta nastavitelná opěrka, kterou si můžete posouvat v nějakém rozsahu sem a zpátky, přičemž ji můžete takhle otevřít. A co je na ní zajímavé, že můžete ji otvírat v každém z těch rozsahů. To je zase zajímavé. Je tam USB port, můžete si tady nabíjet i telefon. A tady máte přihrádku, kterou si můžete tímto způsobem odemknout. Teď momentálně je čas se podívat na zavazadlový prostor a my ho řešíme v podstatě ve stejném záběru, dá se říct ve stejném záběru týkající se interiéru, protože ten prostor pro zavazadla a interiér toho auta jsou vlastně jednolitý celek. Tak, podíváme se ještě na zavazadlový prostor Ferrari F12 Berlinetta. Když se na něho podíváte, tak zjistíte, že je důležité
on je vlastně součástí celého toho interiéru. Není tam žádná přepážka, dá se říct, ale vy si můžete ty přepážky tady nějakým způsobem vytvořit. Tady máte jednu a tady máte ještě druhou, na které mimochodem je vyražen štítek, ve kterém je napsáno, co všechno toto auto má. A když uděláte tuto druhou přepážku, tak si můžete docela jednoduše převážet i dlouhé předměty. Dobrá, tím zavřeme kompletně zavazadlový prostor Ferrari F12 a podíváme se na poslední část, která nás zavede na dálnice. Tam si vyzkoušíme, jak se s tím autem jezdí komfortně, ale vyzkoušíme si samozřejmě i také zrychlení z 80 na 140 a dáme si to do naší tabulky. Takže přátelé, jsme ve Ferrari F12 opět a na poslední jízdě. A já se téhleté jízdy nemůžu zbavit a nemůžu ji vynechat, protože toto auto je velmi, velmi rychlé GTčko. Mimochodem musím neustále se dívat na tachometr, protože to má tak neskutečný výkon, že vás to okamžitě katapultuje někam ke 200 km za hodinu. Teďka jedeme 125 km, 130 a na 7 rychlostní stupeň Ferrari F12 točí lehce pod 3000 otáček. A co je důležité říci, teďka jedu v automatickém režimu. Ten automatický režim si můžu tady kdykoliv zrušit. Podřadím si na vyšší otáčky a auto okamžitě vystřelí dopředu. V tom režimu, který máme nastavený teďka, tedy ve sportu, to auto funguje velmi dobře. Mohli bychom si možná změřit i hlučnost, ale jsou otevřené klapky, takže takové měření by asi nebylo úplně objektivní. Nicméně na 7 rychlostní stupeň, kdybych ty klapky zavřel, tak ta jízda je poměrně zajímavá, dobrá. A tady jsou takové zvláštní nerovnosti, které ovšem F12 přejíždí s naprostou grácí a perfektně prostě. Máte možnost nastavit si ještě Bumpy Road anebo režim Race, ve kterém si to vyzkoušíme na zpáteční cestě, tady za chvilku budeme odbočovat, ale to auto se chová jako asi každé jiné. Úplně v pohodě. Pustím volant, žádná nervozita se neděje, to je vyvážené. Stačí, když se člověk ale podřadí a chce předjet. No a opět prostě musím říct, tady okamžitě naprosto nelegální rychlosti, ale víte, tam je problém v tom, že vy nedokážete ten plyn ani dobře jako dávkovat, jo, aby tam byly nějaké legální rychlosti. To prostě nefunguje, tam stačí, když tam lehce přišlápnete ten plynový pedál a to auto vás katapultuje, doslova katapultuje. Tam je třeba rozdíl mezi 130 a 150, tam je v rámci opravdu několika málo desetin vteřiny snad. Můžeme si vyzkoušet třeba jenom tak pro vaši představu. Na trojku jedu 120 km za hodinu a už tam mám 160 km za hodinu. Doufám, že mi odpustíte lehké přišlápnutí plynu tady na této dálnici. Zároveň ještě, když sjíždíme tady na Brodegu Prostějova, tak bych chtěl říct něco obecně o tom, jak se mi tady sedí na dálnici, respektive jak se mi jezdí na dálnici v tom klasickém režimu. A hlavně, co vidím, tak tam ten předek, samozřejmě už jsem říkal, ten předek je dlouhý, nádherný. Je to zážitek sedět v něčem takovém, jako je F12, protože vidíte ty průduchy a vidíte tu krásně tvarovanou, lehce komplikovanou karoserii, tu kapotu. A je to fantazie. Zrcátka jsou ku podivu velmi, velmi rozměrná. Jsou až jako řekl nad úroveň toho, co bych očekával z takovéhoto auta. A ještě jsem chtěl říct obecně, co se týče jako pohodlí za volantem na dálnici. Já už jsem tady zkoušel několikrát právě s majitelem, teďka jdu vlastně poprvé sám a musím poznamenat, že ta jízda je naprosto pohodová.
bez jakýchkoliv vibrací, problémů, nějakých velkých, jakože by to auto bylo těžce tvrdé a neovladatelné, vůbec ne. Takže pokud si chcete koupit F12 právě pro přesuny na dlouhé vzdálenosti, tak si myslím, že není problém. Já budu muset trošičku více dávat otáčky, to znamená teďka podřazuju na dvojku. A to je neskutečný nářez, ten zvuk. Prostě něco. Já jsem šíleného. Ale přesto bych řekl, že je trochu tlumenější a možná v tom režimu race to potom vyzkoušíme. Tady máme ještě. Tak je trochu tlumenější než Lamborghini Aventador, který jsem testoval. Ale tady v podstatě jsou nějaké úpravy v tom Lambu, přece jenom tam byl Capristo, tam byly úplně jiné výfuky. Pořád mám problém, tak trochu, protože se snažím nějakým způsobem blikat s tím autem. Jako ty blinkry mi ještě nejdou, asi bych se na to zvykl, ale je to docela zvláštní. No a teďka na té zpáteční cestě si vyzkoušíme i ten režim race. No, ho poznáte velice snadno, protože ten režim race vám tu převodovku upraví, tak kope docela jako jinak, jako prostě závodní jednospojka jako Ferrari ve Formuli 1 v podstatě. Takže tady máte pořád ještě klasický režim a my si někdy vyzkoušíme možná i to zrychlení, pokud nám to provoz dovolí. Pokud ne, tak prosím mě obluvte, protože opravdu to auto není moje, takže nechci to přehánět. A ten provoz tady je opravdu velký. No. No a teďka ten režim race. Já ho na chvilku zapnu. Samozřejmě se přenastaví i stabilizační program, takže jenom na chviličku. A když potom podřazujete v tom režimu race, tak do sportu. Zase musím trošičku ubrat, protože tam je 140 km za hodinu a my se musíme dostat na nějakou rovinku, kde si vyzkoušíme zrychlení. Takže máme 80. Máme tam 140, jo, nebudeme to pokoušet dále. No a to by bylo asi všechno, teďka nás čeká ještě závěr, ten závěr si uděláme v té kanceláři, protože si myslím, že tohoto auto si zaslouží právě lepší, takový jako vznešenější závěr ve smyslu mého komentáře, někde na pumpě, ale opravdu někde v klidu, kde můžu daleko lépe posoudit ještě s odstupem komplexnost a jízdní vlastnosti tohoto nádherného Ferrari. Tak, jak vidíte, už se tolik netřesu, ale musím říct, že zážitek za volantem Ferrari F12 byl opravdu neuvěřitelný a každému z vás bych tady toto auto doporučil, abyste se s ním svezli, abyste poznali, co vlastně Ferrari je za značku a jak funguje. No jak funguje F12? Tady to vidíte, naprosto excelentně. To se týče ovládání, co se týče jízdy, co se týče dynamiky, hlavně motor. Ten motor tam je alfa a omega úplně všeho a jeho spojení s precizně řadící převodovkou je něco nadpozemského. To je třeba skutečně vyzkoušet a tady velice dobře se dá obhájit právě ta rubrika fascinace, protože to je fascinace. Vy vlastně cítíte, co se vám děje pod koli, vy vlastně cítíte tu ostrost toho řízení a tu zpětnou vazbu, kterou dostáváte. Je to super sportovní GTčkové kupé ze vším všudy, co s tím můžete mít. A zároveň musím říct, že je to jedno z mála aut v této kategorii, které je i praktické. Protože když se podíváte do zavazadlového prostoru, tak nejenom, že je velký, ale vy můžete různými sklápěními různých přihrádek z něho vytvořit ještě, řekněme, variabilně jiný zavazadlový prostor. Můžete tam převážet třeba lyže. Takže je to až jako neuvěřitelné, kam se to může dostat, kam se může dostat výkonné GTčko právě od značky Ferrari.
aktivní aerodynamika, bavili jsme se o ní, bavili jsme se o podvozku, o jízdních vlastnostech jako takových. Myslím si, že tohoto není test. Tohoto ani nemůže být test auta. Jo. Udělej test Ferrari, to nejde. Můžu vám ho pouze představit a představit ho tak, jak umím. Pochopitelně majitel toho auta dokáže s tímto F12 jezdit daleko lépe, daleko precizněji, protože to auto už má najeté. Ale upozorňuji vás na jednu důležitou věc. To auto není skutečně hračka a ten výkon se velmi špatně dávkuje. A pokud to s tím výkonem přeženete a zůstanete v nějakém režimu, který je mimo tu stabilizaci, tak si myslím, že to může být hodně, hodně velký problém. Ale nechtěl bych problémy končit. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali nádhernému, rudému, plnokrevníku zvanému Ferrari F12. S příštím videem se těším. Na viděnou.